U pozápasového rozhovoru vítám hráče hosti. Jak ty hodnotíš dnešní průběh zápasu a je něco, co by si označil za klíčový moment? No tak hodnotím to negativně, prohráli jsme, no. A klíčový moment, neuhlídali jsme si hráče, který rozhod, no. Udělali jsme trošku víc chyb a Karlovy Vary nás za to potrestali, no. Je možný, že klíčový bylo, že Karlovy Vary hráli rok Superligu, takže měli třeba i jinou úroveň soupeřů než my. My máme mladý tým 20-21, takže to jsou prostě kluci, kteří se nejdřív musí otrkat a třeba to takhle bylo napsané ve hvězdách, že si to nejdřív musíme ještě užít v první lize a nabrat ty zkušenosti a být pořádný tým, no. Dobře, je něco, co by si ještě chtěl dodat k této sezóně, kterou jsme dneska ukončili? Nevím, jestli k sezóně, ale myslím si, že celá ta série byla docela pohledná nahoru dolů. Fanoušci chodili, což musím říct, že bylo hodně dobrý. A asi to je všechno. Dobře, moc děkuju za rozhovor. Máte záč. U pozápasového rozhovoru vítám také trenéra hostí. Jak vy hodnotíte dnešní průběh zápasu a co byste označil za klíčový moment? Tak skončilo to pro nás smutně a to prostě tak bývá. Nemůžou být dva výherci a pro nás dneska hořký konec. Já jsem říkal už vlastně pro náš web, že jsme vedli v té sérii, ale ten poslední krok je vlastně jak blízko, tak daleko a dneska jsme vedli o 4 branky dvakrát a pořád jsem věděl, že to je strašně daleko, že ty Vary mají vnitřní sílu a ukázali to, my jsme se trošku zalekli, ale zas klobouk dolů před našima klukama, že bojovali vlastně až do konce a Vary to dotáhli do prodloužení a tam už je to o tom štěstíčku, a kdo udělá chybu a kdo ji potrestá. No, a Vary nás potrestali a vyhráli a zůstali v Superlize. Tak k tomu jim gratuluji, to je první věc. A potom bych chtěl poděkovat našim fanouškům, našemu managementu, celému vlastně klubu, který se o nás fantasticky stará, pomáhal nám se vším v té trnitý cestě, v té sezóně. Nebyla ideální jak zdravotně, tak výsledkově. Byl tak na houpačce a pak jsme ukázali vnitřní sílu v tom playoff a dostali jsme se až sem a dohráli jsme to až do posledního možného vlastně termínu, což je šílený, protože těch zápasů je strašně mnoho a je to pro nás hořký dneska, ale když se koukneme zpátky, tak jsme získali plno zkušeností a na to můžeme stavět dál v budoucnu a věřím, že nás to posune dál, ale bez toho zázemí a bez našich šéfů by to rozhodně nešlo. Za to je velký dík. Já vám děkuju za rozhovor a děkuju za krásnou závěrečnou sérii. Díky. U pozápasového rozhovoru za domácí tým vítám asistenta trenéra Michala. Jak ty hodnotíš dnešní průběh zápasu a něco, co by si označil za klíčový moment? Konec dobrý, všechno dobré. Asi se mi nechce hodnotit úplně zápas, ale chtěl bych poděkovat všem fanouškům, celému klubu a všem lidem, kteří věnovali svůj čas, své úsilí a věřili nám až do konce. Povedlo se to. Zvítězilo zase srdíčko a to je to nejdůležitější, takže když se vrátím malinko k tomu zápasu, tak víc divácky napínavý zápas to být nemohl a skončilo to úspěšně. Děkuju. Děkujeme za rozhovor. U pozápasového rozhovoru vítám také hráče za domácí tým. Daniele, jak ty hodnotíš dnešní průběh zápasu? Jako nakonec dobře, ale vlastně první třetinu jsme zase nebyli na hřišti, nebo respektive 30 minut, tak jak to bylo ve čtvrtek. A až za stavu 4-0 jsme nějak zapli, jsme se semkli a ukázali jsme morální sílu, která v tomhle týmu jako je. A bylo hrozně hezký pak jako pozorovat to na té střídačce na tom hřišti. Za stavu 4-0, pak 4-1, 5-1.
a že jsme to jako dotáhli na stav 5-5, takže já vlastně musím hodnotit jako ten zápas hrozně kladně potom nakonec. A já nevím, jak to mám říct, ale vlastně poslední zápas kariéry tady jako v těchto těch soutěžích nejvyšších, takže jako nějaký emoce tam byly, na začátku jsem byl trošku nervózní, třeba já, a ono to jako nakonec strašně dobře dopadlo. Děkujeme ti za rozhovor a děkujeme ti za to, co jsi obětoval Varum za poslední roky. Já Varum taky děkuju. Ahoj. Ahoj.